Dobrý den. Jo. My jsme tady zvukem. Takže dobrý den. Moje jméno je Zdeněk Ponert a jsem šiřitel a mluvčí skutečné demokracie, která odsuzuje jednak politické strany, které se zde v České republice soustředí na to, aby nás tady zdevastovali, aby nás tady zotročili, a to díky tomu, že napomáhají finančnímu a bankovnímu systému v této zemi. To znamená, jsme zde proto, abyste si vy lidé uvědomili, nepotřebujeme politické strany k tomu, aby nás zadlužovali a aby napomáhali k tomu, že z našich dětí budou jenom otroci, kteří nebudou mít právo na život. Život není o tom mamonu. A proto jsme přijeli sem na Hradčanské náměstí, aby jsme vám lidem řekli, že i skutečná demokracie jako jedna z mnoha nesouhlasí s církevními restitucemi. Už Ježíš říkal, že nepotřebují majetku. A najednou si tady církev dělá nároky na to, co už bylo před rokem 45 jim dáno pouze ke správě. To znamená, církevní restituce jako takové jsou dalším podvodem a tunelováním naší České republiky a převod majetku do státu, který si říká Vatikán a tak dále. Takže jsme zde proto, aby jsme řekli, že nesouhlasíme s církevními restitucemi a tuto myšlenku zde nalékáme v podobě napsaného písma, to znamená v písmu. Každý, kdo se zde přijde podívat, každý, kdo se tady zastaví, se bude moct přesvědčit a popřípadě bude-li chtít, může tuto myšlenku něčím doplnit. Štěpců a vápna je dost. A protože se nacházíme na místě, kde prorůstá tráva, tak jsme se rozhodli, že budeme tady na tom náměstí vápnem dezinfikovat toto prostranství. To znamená, neznečišťujeme neveřejné prostranství, neznečišťujeme toto náměstí, ale dezinfikujeme toto náměstí a dezinfikujeme to, že tady je špína. Jestli ta špína je v jednom baráku, jestli ta špína je v tom druhém baráku, anebo v těch barákách, které jsou tady pod a říkají si úřad vlády, poslanecká sněmovna, senátor a tak dále, tak my těmto lidem dáváme tímto najevo, že je budeme dezinfikovat tak dlouho, dokud budou čistší a nebudou špinaví. Takže my jsme tady proto, abyste si tady přečetli myšlenky, které už se tady začínají objevovat. Přijeli jsme sem teďko z Václavského náměstí, kde už tyto myšlenky jsou daný, kde už jsou napsaný a kde si je lidi čtou a fotí. Jedna z dalších myšlenek je ta, že 17., 18. a 19. listopadu 2012 letos povoláváme lidi na Václavské náměstí, aby tam zůstali tyto tři dny a zúčastnili se ustanovujícího sněmu skutečné demokracie, která bude žádat vládu a prezidenta této země, aby vyslovil demisi vládě a na základě toho se budeme dovažovat a dohadovat toho, aby se změnil volební zákon, kde nebudou politické strany dávat kandidáty, ale vy lidé si budete volit člověka, kterého znáte ze místa svého bydliště. Já vím, že tamhle člověk má školu pana Topolánka, protože umí ukazovat stejný symboly, jaký jsme jedničky. Taky seš jednička. Taky. A na základě toho zde napíšeme i vzkaz a myšlenku, která je upoutávkou, že 17., 18. a 19. listopadu 2012 letos budeme dokončovat sametovou revoluci. To znamená, sametová revoluce, která tady byla v roce 89, je podvod. Každý v této zemi už dneska ví, že 17. listopadu roku 89 byl spáchán podvod komunistickými pohlaváři na tomto našem národě.
Lhali nám celých 23 let a celých 23 let se politické strany podíleli na tom, že rozkrádají a napomáhají rozkrádat tento majetek, který jsme naši rodiče za něj umírali ve světových válkách a tak dále. Tenhle člověk, který tady poškozuje věci, je blázen. Já jsem taky blázen, protože jenom blázenci se může stoupnout a proti tomuhle tomu baráku říkat něco o církvi, protože církev si tady usurbuje majetky a hledá mamon. Místo toho, aby našla ve svých lidech morálku, která jim chybí. Těmto lidem v tomto baráku chybí morálka. A tím, že nemají morálku, přestávají být funkční. Je to nejstarší firma na světě. Církev jako taková rozděluje národy, rozděluje svět. Někde vládnou římskokatoličtí, někde vládnou protestanti a to všechno slouží k tomu, aby se rozdělili národy, aby se svět rozdělil na ty, jestli jsou žlutý, nebo jestli jsou rudí, nebo jestli jsou černí, a nebo jestli jsou bílí. A když už máte lidi rozdělený na tyto rasy, tak je potom rozdělíte na to, že ten věří v Boha, ten věří v Budhu, ten věří v Dalajlámu, ten věří v někoho jiného a zase máte ty lidi rozdělený. Něco mezi nebem a zemí existuje. A mně nepráva, a mně nepatří říkat, že je to Bůh, nebo že je to Budha, nebo že je to někdo jiný. Něco tam existuje. Něco univerzálního tam existuje a církev si to vzala, že to je jenom ten jejich správný. A jiná církev si zase vzala, že ten jiný je jejich správný. A ta další církev si zase řekla, že to ten jejich je ten správný. Takže na základě těchto si můžeme být jistí jedné věci, že něco univerzálního existuje a není potřeba něco ničit. Není potřeba něco ničit. Takže jestli tenhle ten pán patří k vám a vy tady ničíte techniku, to je mi vás líto.
je to, že zbavíte té moci. Oni jsou nemocní, mají nemoc z moci, že můžou rozhodovat o vašich životech ze dne na den. Dneska z vás je úspěšný podnikatel, zítra jste v exekuci, zablokují vám konta a k penězům, které potřebujete k životu, se ze dne na den nedostanete, ani kdybyste tam měli 10 milionů. Zkrátka vás odříznou. Stane se z vás člověk, kterýmu se berou kreditní karty a myslíte si, že se to nemůže stát. Ale vzhledem k tomu, že chodím po ulici a žiju tady na ulici a mluvím s lidma od roku 2005, mám těchto případů několik, kdy úspěšný podnikatel, jenom protože odmítl se účastnit na těchto úplacích a tak dále, se stal ze dne na den žrádlem pro exekutory a jeho rodina se musela odstěhovat a emigrovat, aby vůbec mohli někde žít. Mě už nemají co sebrat. Mě to všechno nám tak zavřít a dostanou najít, aby ta nebude mě pršet, takže já už se vlastně nemám čeho bát. A k tomu ty lidi dojdou časem tady taky. To znamená, že vás můžou do toho kriminálu zavřít, ale nemůžou vám sebrat to, co máte vevnitř, to, co máte v duši, a to je to, co tady je v těch barákách nepřípustný. Tady nemůžete mít svoje vlastní myšlení a svobodu. Tady je pošlapávaná důstojnost. Přijdete o práci a jdete žebrat o sociální dávku. Přijdete do práce, žebrat na práci. A sedí a kouká na vás mladá 23 letá. Studentka, ještě před rokem seděla v učebně a pohrdá vámi, že jste neschopný si tu práci sehrat. Pohrdá vámi, že to prostě sedí a musí vám tu práci sehnout a vám stejně nesežene, protože ty práce tady nejsou. Jako člověk, který máte rodinu, nemůžete jít pracovat za 40 korun na hodinu, protože to vám nezaplatí ani energie bytu, který máte. Za to si nekoupíte pro děti a nezaplatíte ani nájemný. Uklízečka, která dneska bere 10 nebo 12 tisíc, je v Praze odsouzená bydlet pod mostem. Protože 10 nebo 12 tisíc je dneska nájemný s energií garzonky tady v Praze. Nebo 2 plus 1. Nedej bože, že tato uklízečka má dvě děti. Taky je seberou a šoupnou je sociální pracovnice do těchto z těch útulků pro děti. A představte si, že stát na jedno dítě nainvestuje 25 tisíc měsíčně. A když to dítě je tělesně postižený nebo je hyperaktivní, tak stát vyplatí do toho dětského útulku, protože to už se nedá říkat nějak jinak než dětský útulek, do toho dětského útulku stát napumpuje od 25 až do 50 tisíc korun měsíčně, protože ty zaměstnanci toho útulku se o ty děti musí starat 24 hodin denně, ty děti musí mít péči, jako kdyby to ta matka nechtěla dělat. Ale když nemá plat vyšší než je 10 tisíc a nájemný stojí 10 a pak chodí žebrat na ty sociální dávky, na ty úřady, na to, aby jí přispěli na bydlení, a než to všechno oběhá, tak projede v tramvajence a ve všech těch hromadných prostředkách tolik peněz, že vlastně se na to ty lidi rezignují. Že si radši koupí tu flašku, doleje do sebe ten litr té vodky, nebo toho rumu, nebo toho jakýhokoliv alkoholu a vykašle se na ten život. Zrezignuje, přestane fungovat a o to jim jde. Protože co brání státu a sociální pracovnici, aby místo 25 tisíc do útulku na děti dala té matce 12 500 korun. Kdyby ta matka od státu dostala polovinu toho, co ten stát vynakládá na jedno dítě v tom dětském útulku, a kdyby ta matka dostala polovinu té
takové částky, tak může zaplatit nájemné se svými odplatníky, děti bude žít tak dál, tak dlouho, jak bude moci. Žena se zbaví přítěže, to znamená první, kdo přichází o práci, je manžel. Ten jako první opouští rodinu. Žena má od přírody dáno to, že se o to dítě bude starat za každou cenu. Až do té doby, dokavať opravdu bude moc. Pak nastupují tyhle ty mašinérie, které vlastně přes tyhle ty dětské útulky filtrují a čistí peníze, aby si ten pan ředitel mohl jezdit v tom novém Super Bčku a aby měl těch 45-50 měsíčně, protože on je ředitel toho dětského útulku. Pak jsou tady skupiny, které dělají útulky pro psy a pro kočky a ne pro bezdomovce, protože bezdomovec je podřadný člověk, to je člověk, který je v této zemi přítěží, protože nemá práci, vyhýbá se práci, vyberou si 10 lidí a na základě 10 reportáží hodí všechny bezdomovce do jednoho pytle a řeknou, to jsou ty, co nechtějí pracovat. Církev, takovýhle lidi církev nezajímají. Sice existuje nemocnice na Františku, zaplať pán Bůh, že tam je, ale já tam stejně nemůžu, protože nemám zaplacený sociální, zdravotní už asi 3 roky. Takže mě by tam stejně nevzali a stejně by mě zažalovali, protože bych za ten pobyt nebyl ochoten zaplatit a tak dále, protože nemám na to, abych si to mohl dovolit. Takže takovýhlema věcma, takovýhlema případama nás politici a politické strany dohnali k tomu, že začínáme přemýšlet o novém smyslu života. Co je smysl života? Jestli je to ta hodička za těma zkaženýma potravinama v tom hypermarketu, kde jezdíte tím vozejkem ty závody a kličkujete mezi těma regálama, protože tam, kde byl chleba před měsícem, dneska je drogerie a vy zase hledáte, kde ten chleba koupíte a přitom narazíte na ten jiný produkt a koupíte ten jiný produkt a tak dále. Bloudíte, jdete si koupit kalhoty a když najdete krát s kalhotama, tak vám ho vyměně a už jsou tam zase boty a vy zase běžíte někam jinam a hledáte, kde to je. Já si pamatuju tady dole v Nerudovce, tady byly potraviny a byly tady mraky let a věděl člověk, co si tam koupí a tak dále. Dneska jsou tam suvenýry, bábušky, dědušky tam prodávají, čiapky tam prodávají, ale potraviny najdete až v té žabce, která je vejš a to už je tak luxusní prodejna, že vám na ty potraviny tam stejně nezbývají peníze. Stravujete se tady v závodních jídelnách, kde se vlastně lidi pomalu a jistě otravují. Otravují se chemicky, otravují nás v potravinách, otravují nás mozkem. Jsme jeden ze 3 států na světě, kde není zakázaná podprahová reklama. To znamená, podprahová reklama, která vám vlastně pronikne sítnicí a nabourává vám mozek tak, že nevíte, proč si kupujete to, co nepotřebujete a přesto si to koupíte, protože najednou se vám ta podprahová reklama tadyhle zjeví a dá vám impuls, kup tohle, i když to nepotřebujete. Tohle je tady používaný, vysílá se to i v televizi a jsme jeden ze 3 států na světě, kde podprahová reklama není trestná. Zatímco třeba v takovém Thajsku, v Bangkoku, to je zakázaný. Jsme na tom ještě hodně špatně. A přitom je nám tady říkáno, jak se nám tady dobře žije, protože lidi jako tady mají plný košíky v těch hypermarketech, ale už nikoho nenapadne, že ten plný košík tam je proto, že oni si nakupují na týden, na 14 dní, aby tam nemuseli jezdit každý druhý, třetí den, protože ty potraviny, které si nakoupili v tom místě, kde bydleli, už neexistují. Protože tyhle ty dotační a přelejvání peněz a dumping těchto z těch hypermarketů tady nikdo nehlídá. Tady nikdo nehlídá skutečné náklady na výrobu rohlíku. Tady nikdo nehlídá skutečné náklady na výrobu párku. Tady se prodávají párky, které v sobě mají 25% maso. Všechno ostatní je mletej hnůj a lidi to jedí, protože tady máme tu chemičku, máme tady ty kyseliny a oni ty kyseliny si s tím poradějí. Jediný, co je, že nedostanete tu správnou energetickou hodnotu z toho párku, jako jste ho dostali před 20 lety. Před 20 lety vám stačilo sníst jeden párek
a dva krajíce chleba a dostali jste do sebe tolik energie, že dneska na tuto samou energii, který to tělo produkuje a vyprodukuje z toho párku a chleba, musíte ty párky sníst tři. A to je ten ekonomický růst. Když dneska sníte jedno kuře, tak aby ta fabrika měla ekonomický růst, tak musíte zítra sníst dvě kuřata, tři kuřata, pět kuřat, až praskne. A to se jim děje. To se tady děje. Proto je tady většina národa, nebo většina světa pomalu obezních lidí a tak dále. Takže přijďte se podívat 17., 18. a 19. listopadu na Václavské náměstí a dozvíte se tam, jakým způsobem se dá docílit změny, a to změnou volebního zákona, kde nebudete volit kandidáty politických stran, ale budete volit svého souseda, protože on je ve vašich očích tím pravým člověkem, kterého chcete zvolit. A o tomhle tom si nepřečtete zítra v Blesku, nepřečtete si a neuvidíte to v České televizi, nepřečtete si o tom nikde, protože o těle z těch věcech se nesmí mluvit. Tak a na závěr tady dáme hymnu, kterou jsme mnozí pamatovali a na kterou jsem já osobně přísahal. Dneska už ty lidi na tuto hymnu ani nepřísahají, natož aby si ji pamatovali. Takže jdeme. No, no, no.